Čau sousedi, tady je Vice soused a vítejte u dalšího dílu ze hry Alien Isolation. Naším dnešním úkolem je dostat se do šerifovy kanceláře a spojit se s zbytkem z výpravy. Dobře, takže to znělo celkem jednoduše. Není nic, co by se na to mohlo podělat. Fuck the Marshals, jasně. Kde jste kdo? Wait. There's a plan. A plan? Really? His fucking plans haven't done us much good so far. Maybe we'll be safe here. For now anyway. Co, jak to mám udělat? To není pravda. Was that you? Did you get the transfer? Ježiš, oni jsou hodní, tak to je dobrý. Tebe neznám, že ne? Nikoho z vás neznám, že ne? A v tom případě mizím. To bylo zase napětí zbytečný. Nazdar. Stable. Should be walking soon enough. Samuels is with her now. Jdu se na ní mrknout. You managed to get transit up. Oh, I guess we're even. Where's Ricardo? Prepping our next move. Look, I'm busy. I've got Marlow in the cells, the lowlife who showed up with your flight recorder. Where's Marlow's ship, the Anisadora? He put it in a parking orbit around the gas giant. Son of a bitch won't give us the command codes to let us bring it in on auto. Maybe you can get more out of the unhelpful bastard. Go talk to him. Tak kde se nám věc? Jdeme z Marlo dostat informace o jeho lodi a dost možná taky o něčem dalším. Marlo? No ty seš fešák. I'm here for personal reasons. My mother was on the Nostromo when it went missing 15 years ago. You serious? We never found her ship, Ripley. Just the recorder. But you sure as hell found something else. What happened out there? I need a way out of here, Ripley. Maybe we can make a deal. Just start talking. I want to know everything. Jak se odsaď chceš dostat, prosím tě? Co nás čeká teď? Výslechová místnost? Ale snad se dozvíme něco do konečně dalšího, co se stalo s naší... Ježišmáti. Ty vole. Jo, takže tohle je asi jeho vzpomínka na to, co se stalo. Což je dost zajímavý teda. Oh. There you are.
Foster, Meeks, keep your eyes open. Roger. Směrovaj, hele, ukazuje tvému úkolu. Jako lehce se zvedne, když... Ježišmarja. Myslím, že to bude přímo tady a někde slyším ty šílený zvuky, jak kdyby od Aliena, sakra. Ty vole. Ach jo. Trošku mám strach, co tady objevíme. Ale teda příjemná změna proti tomu, co jsme zatím hráli doteď. Na co to vůbec mám, když stejně jdu za ním? Jde to za mnou? Jo, dobrý. Nad náma nic vidět není. I'll have a look around. See if I can find a weak spot. Wait here. Jo, takže my hrajeme za Merlowa, který nám teda poví... Ne, tohle je Merlow. Co se ti stalo? Tak hledáš Merlowe, nebo se tady čumíš? Potřebuje najít cestu. Nebo tu mám hledat já? Najít zdroj signálu. Merlow teda moc nehledá, abych pravdu řekl. Mám asi hledat já teda. Jsem chtěl vyšplat tady po tomhle nahoru, ale očividně to nejde. Takže musíme najít cestu jinam. Jinudy, ale kudy? Jo, tady. A jsme v tom sami. Takže jo, hrajeme za Merlowa. Oh. No, to je moc pěkný místo teda, tady bych rozhodně sám nikam nechodil. Oh. Mhm, tak teď už se zpátky nedostanu. It was a close one, though. Don't think I'll be able to get back the way I came. Just watch yourself, you hear me? Ty vole. Jen v klidu a sleduj signál. Ať už je to, co je to. Myslím, že by to mohla být... loď Nostromo. Možná. Kdo ví. A nebo to bude spíš nějaký zdroj. Kde mě vidíte? There's a fissure in the rock. Stand back, I'm gonna blow it. Takže jdeme odpálit kus skály, dobře?
teď se zdekuj. A jedem. Tak teď jsem malým ohluch s těma sluchátkama na uších. Tak co bude dál? Tam je nějaký světlo. A jo. Let's get going. Follow me. Heist, over here. Zás půjdu sám. Dělej heiste, pojď mě pomoct. Hodný kluk. Jak se nám vyjasnilo, protože jsme získali. To rozhodně jako Nostromo ne... Počkat. Co je to za loď? Já už se nepamatuju, jak vypadalo Nostromo z prvního Aliena. Ale tohle je mazec. Počkat, teď proč to dělám znova? Nedělám to znova, že ne? Nedělám, určitě to nedělám znova. Myslím, že jsme nějak sešplhali k té lodi. Jsem úplně napjatý, čekám, co se tady stane. No rozhodně to není loď Nostromo, ta byla přece takováhle hranatá, to je jasný, ale... V tom případě to bude asi loď, na které přiletěl Alien? No ty vole. To nevypadá na žádnou lidskou technologii. Obávám se. Je to teda obří. Tohle zatím vrchol téhle hry pro mě. Nejzajímavější rozhodně. O, tak tohle nebude lidský výtvor. 100%. Something big. No, přesně tak. Hlavně something deadly. Ještě ta hudba, jak do toho hraje. Kde je ta čtvrtá? No proto. To nebude dobrá zpráva. Ty vole. Careful with what you touch. I don't want anything damaged. It's amazing. How old must this be? What is it? A cockpit? Ty vole. It's a ship. I think we found our payload. Hey, quiet. What? You think we're gonna wake him? Hey, sorry, pal. Can it? We're wasting time. Have a look around. It's a life form. It was a life form. Now it's our property. Ty vole. We need to stake our claim before anyone else does. And Isidore is not prepared for something this big. Then we'll take what we can and come back. Have a look around, see what else is here. Marlo, we found something. Tracks. Tracks? Looks like something was dragged. But that's not all. You're not gonna like this. What is it? The tracks lead here.
same name that's on the flight recorder. Nostromo. Someone's already... Ty vole. Maybe they abandoned ship and landed here. I can see that. Shit. If they were here before us, why is there no record of this place? No. Well, if they're still alive, there goes our salvage. Let's find out. I'll find the beacon and shut it off. Don't want anybody else finding this place. Foster, Heist, check out the cavern below. Takže to určitě tam. Ale tohle je hrubý. What is this? I've never seen anything like it. It's not human, I'm telling you that. Tak právě se v ty vole, právě jsem v té hře ozývaly takový zvuky, že jsem si normálně myslel, že někdo ťuká na stůl nebo na něco vedle mě, musel jsem si sundat sluchátka a zaposlouchat se, že to je fakt v té hře a ne tady, ty zvuky jsou v té hře prostě úplně perfektní. Tak. Pokud se sem dostal někdo ze zbytku, já už si ten film popravdě skoro nepamatuju, je to takových 8-10 let, co jsem ho viděl. Oh. Tak jsem asi právě vypl. Don't know what happened, but the beacon stopped broadcasting. Marlo, you have got to see this. It's amazing. Letím, už letím, už letím. Tohle je taky celkem amazing, ale abych pravdu řekl. Vrať se k navijáku. Jakýmu navijáku? Já myslím, že ono se přece... Napište mi někdo, jak dopadl ten film. Ona přece Amanda Ripleyový se podařilo Aliena zavřít do nějaký, myslím, někam a... Odpálit ho do vesmíru, nebo cosi, ne? Ale přece nikdy nepřistáli na takový lodi, nebo jo? Ne, že ne. Nějakou loď našli, myslím, že našli nějakou loď, ze který se k ní právě dostal ten Alien. Já už to úplně nepamatuju, takže kdo bude tak... Jestli bude někdo tak hodný, tak mi to napište do komentu. Rád bych si to trochu osvětlil. Musím vyšplat nahoru zase, že za něma. Ale nějak to tudy nejde teda. Ježíš, kudy se tam leze. Musím celý obejít, jak pako. Tak jo. Jsem si to moc neskrátil, teda. Co jste našli? Jo, perfektní. No jo, už jdu na to. Tohle je paráda. A mizíme. Jsem zvědavej teda, co se stane. Tady nic nevidím. To jsou vajíčka s alienama. Oh my god. Over here. To snad ne. Watch the drop. Ty vole. Těch je tady strašně moc. Ty vole.
No, myslím, že odteď už se nám tady přestane líbit. Facehugger. Dajzlu. I want to know more. Everything. Where's your ship? If we can break the comms lockdown, what are the codes to bring it in on auto? If you want more, then you need to get me out of here. Not happening, Marlo. Is that right? Well, you know where I am. Wait. My board in the tech spire just lit up like a Christmas tree. It's here. Plan B. Set it up. Co se děje? I want in. Okay, this way. Got something here you'll need. Och jo. Jo, jo, plamenomet. Yes. Let's hope this thing works. It's an animal. Animals are afraid of fire. I hope you're right. Ha. Máme svůj plamenomet. Take a transit car and meet Ricardo in the SysTech spire. I'll coordinate from here. Pecka. Takže safe. Pokročíme o kus dál. Kam mám jít? Počkej, co mám dělat? Víc má plán, jak stvoření chytí vstupuje ve systech Lorenz a izoluje ho. Kudy? Kam zmizel? Jo, tak tady rozhodně ne. Musíme někam jinam. Otevři mě. Se ještě podívat tady za slečnou. Jak ti je? Polomrtvé. A pobereme si nějaký srandy tady. Ty vole. If we play it smart, we could be set up for life. I have the connections. I can set it up. You're getting old, Waits, you can't do this forever. And what are you gonna do when Sevastopol closes? No jasně, takže mu jde prostě o to, aby se na tom napakoval a... chytilo živýho a napakoval se na tom. Což je ten jejich úžasný plán, takže... to je fakt pecka. Ripley, you on your way? Vlastně... yeah. Sent your guy Samuels to Android processing. Once this thing's dead, I'm gonna get him to access Apollo and lift the lockdown. Yeah, moment, takže... guy said he wanted to help and I have my hands full here. Besides, he's a synthetic. Should be easier for him to get in there. Takže on mě říká, že ho máme zabít. We're the only people standing between Sevastopol and outright disaster. Outright disaster has already happened, Waits. All we can do now is kill that fucker. No, to chceš ty, jenže já si myslím, že tady pan šerif má trošku postranní úmysly, že nebude ho chtít zabít, ale bude si ho chtít odvést, aby na tom vydělal nějaký prachy. Teda aspoň se mi to tak jako jeví, aspoň podle té nahrávky, co jsem právě slyšel. La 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 la. Jste mě dovnitř. Tak. Blížíme se do věží systech.
kde už se snad budeme moct trošku bránit vůči Alienovi, když už půjde hodně do tuhýho. No, uvidíme. Plamenomet by nám v tom měl pomoct. Otázkou je, jestli díky němu nezačnu být moc neopatrný. Což si myslím, že je dost pravděpodobný. Pustí mě to ven? Takže, já zkusím, já tady ještě vrhnu se rychle na safe. Co to znamená, kam se já mám dostat? Jo, tady už to známe. Alien tu ale zatím nikde není, teda aspoň... aspoň podle zvuku. Jsem měli teda tudy. A už je někde poblíž. Já zkusím takhle pomaličku. Ne. Kdyby se něco posralo. Tak hol vyzkouším plazmový hořák. Aha. Já se před vama zaschovám jako idiot. Kde je to svině? Do hajzlu. Já potřebuju najít nějaký vylepšení na hořák, ale... kde ho mám najít, to teda nemám tušení. Možná to potřebuji projít tudy. Wait, the creature. How are we gonna seal it in? The spire was built to process high-value compounds stretched up from the gas giant. Piracy precautions are still in place. The tower can be shut off, vents, doors, everything. So you build a cage around the creature. Jo, tak to by možná mohlo být. Jasně, není problém. Že rozhodně to nejdřív ale uložím. A mimo to se tady s váma i rozloučím u tohohle dílu, protože jsme právě našli save a dál už bychom se stejně nemoc nedostali. Takže moc dobře si pamatujeme, kde jsme. A uvidíme se zase u dalšího dílu, takže zatím čau.